Tak další bodem poslední je žádost pana Miroslava Dobeše, abych poprosil pana tajemníka, aby až nám to bude vysvětlovat, aby nám ujasnil, proč je tady Dobeš a pak člověk. Je to klasický prodej toho vnitřního pozemku nepřístupného pro město, to tam už mě pamatuju si paní Veselová, že jsme jí prodávali stejný kus, kde je takový pás uzavřených pozemků města, další pás, co byl firmy CT. Proč je tady pan Rubeš? Protože ten bod jsme vypsali jako žádost pana Rubeše a mezi tím došlo k tomu, že pan Rubeš prodal celou tu nemovitost těm manželům, takže máme písemnou žádost od manželů Čulenových, včetně podepsáno pana Rubeše, že to stavuje, že jich to prodal, takže je tam nový vlastník té nemovitosti, ke které to přísluší. Toť ta nesemná hospodnost. Tak, diskuze tomuto bodu. Pokud není diskuze, ještě možná jedna připomínka, my jsme podobnou transakci, velmi podobnou, už myslím si dělali, to bylo s manželem Veselovým. Jo, vy promiňte, až myslím. Ještě mě teda napadá tom panem jedna připomínka, když teda původně žádal pan Rubeš, tak manžela Čulenové taky požádali. Taky, a pan Rubeš se vzdal zároveň jedním dopisem. Takže je to právně pořádku. Já vám přečtu návrh usnesení. Usnesení číslo 7. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 180 v KUF o výměře 115 metrů čtverečních Teofilu a Gabriele Čulenovým, letecká 438 Lipčice nad Vltavou za cenu 100 Kč za metr čtvereční. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Děkuji. 13 Kč, to nesedí. 13. Ale pořád. Ale hlasuje na nás. Takže já tam nemůžu napsat ani, že jsi zdržel. No nehlasoval. Prostě nehlasoval, 13 je dobrý, to stačí.